Vítejte u Jorskových recenzí. Vítám všechny diváky. Máme tady takovou rychlou recenzi, nebo rychlé mé dojmy na nový film Joker, který je teďko v kinech. Jak vidíte, tak mám na sobě můj Boba Fettí župan. Mimochodem taková malá propagace, abyste se nedivili, co mám na sobě. Už ho mám strašně dlouho a moc v něm teda netočím žádný videa. Každopádně zpátky k onomu filmu. Na tohle se strašně blbě reaguje, protože samozřejmě těch názorů máte na internetu spousty. Já bych jenom dodal, že když jsem viděl poprvý trailer, tak jsem s tom odtačený nebyl. Chvíli mi to trvalo, než jsem tomu přišel na chuť. Prakticky ten dojem z toho filmu, než jsem ho ještě viděl, mi pak změnil nebo zlepšil líknutý scénář, který jsem slyšel na internetu. Mimochodem, když jsem viděl potom ten film, tak ten scénář se potvrdil, takže opravdu byl správný a fakt byl líknutý. A vůbec mi to nevadilo, že jsem ho jakoby prakticky věděl, co se stane, nebo tu pointu toho filmu, protože to bylo fakt tak dobře natočený, že jsem se stejně u toho bavil a stejně jsem tam byl prostě překvapený, protože ten film hraje hlavně na lidské emoce a psychiku. A určitě ten film není pro každýho. Když jsem na to koukal, tak jsem si říkal, že najednou chápu, proč se toho ty Ahmíci tak bojejí, ale nevěřím, že by nějaký takový film zapříčinil to, že se na to prostě někdo koukne a půjde zabíjet, jo, nebo půjde vystřílet kino. Pokud takový lidi existují, který má k tomu sklony, tak nepotřebuje vidět film Joker, stačí jim úplně něco jiného, aby to jejich běsnění a vraždění to aktivovalo, jo. Nemusí vůbec mít tenhle ten film, může jim to spustit cokoliv, jo. To prostě normální člověk po tomhle co filmu nezačne zabíjet. Věřím, že pokud je někdo psychicky narušený, má deprese a uvidí to, tak možná maximálně spáchá sebevraždu, ale pozabíjí ostatní lidi. To nebylo moc povzbuzující. Každopádně, je takhle. Ten film, když jsem ho sledoval, tak už bylo to přes půlku filmu a já si říkám, jako jo, je to parádní psychický drama o rozpadu prostě charakteru, prostě o psychoušovi, ale já mu pořád toho Jokera nevěřím. Nedokážu si představit, že je z takovýhle trosky, která nemá prakticky žádnou sebedůvěru, by se stal takový inteligentní týpek, který prostě plánuje, který jde po Batmanovi, který prostě ovládá tu masu lidí. Přišla scéna v talk show a já se okamžitě změnil názor. Protože ta proměna byla opravdu tak dokonalá, že jsem si říkal najednou, ono to dává celý smysl. A je to strašně geniální, ten film je v tomhle co strašně geniální. Hraje hodně na reálnou notu. Ten Joker je tam, nevím jak se jim to povedlo, ale je tam úplně jinak stvárněný než předchozí interpretace Jokera. Trošku se blíží tomu Jokerovi, který ho dělal Heath Ledger. Je to takový ten reálný styl, ale je taky trošku jiný. A jestli se ptáte, nebo jestli vás zajímá, jestli je to jakoby komiksový, jestli je to komiksový film pořád, jestli si tam prostě jenom nevypůjčili to jméno Joker. Jsou tam různý odkazy na věci z komiksu a jsou tam potom jakoby i nějaký situace, které jakoby že dávají smysl v komiksovém univerzu. A i když je to točení reálně, tak podle mě to stále komiksový film, protože co definuje komiksový film? Watchmeni jsou taky poměrně dosti reálným filmem a jsou sfilmovaný, co se týče komiksu, na 95% jako kompletně stejně. Jo, protože i komiks může působit reálně nebo být psaný reálně. A já si myslím, že
nemůžete říct, že Joker není komiksovým filmem, nebo nemá komiksový feel, protože je točený reálně. I komiksy totiž můžou být reálné. A co se týče původu Jokera, tak bych podotknul, že existují komiksy, které jakoby jsou dosti podobné, co se týče jeho originu, jeho původu, tomu, co je tady nám interpretováno v tomhle filmu. Takže to v tom filmu si taky úplně nevycucali z prstu a dalo by se říct, že je to inspirovaný i komiksem. Tudíž bych řekl, že ten Joker funguje i co se týče komiksu. Je to teda tím pádem hodně drsné komiksové psychologické zpracování. Je to komiksový film, který jsme tady hodně dlouho neměli, možná jsme ho nikdy neměli ještě. A proto je ten film tak unikátní a pokud dostane Oscara, tak to bude dalším komiksovým filmem, který se určitě zaslouží. Zaslouží si ho určitě ten herec, Joaquin Phoenix, nebo jak se jmenuje, který ho opravdu stvárnil dokonale a fakt je to jako geniální to, co tam on dělá. Jak říkal, ten film určitě není pro všechny, je tam minimum akce, ale to absolutně nevadí, protože pokud prostě vás to semele, prostě vás to vcucne do té atmosféry, určitě po tom filmu budete psychicky rozhozený, pokud prostě to jako pokud ty filmy prostě hodně jakoby žerete. A konec je opravdu úžasný, ten přerod, ten závěr a takový to pomrknutí prostě na to, že by možná mohlo být i nějaký pokračování, který samozřejmě člověk nevyžaduje, ale mohlo by to být zajímavý. Otázkou je, jestli by bylo možné, aby se v tomhle univerzu setkal Joker s Batmanem, protože Joker je podle mě starší o něco než Batman, tady byl Batman prcek jako Bruce Wayne. Na druhou stranu nevíme, kolik tady bylo Jokerovi, mohlo by být 30, tudíž nevíme, kolik tady bylo Bruceovi, pokud by Bruceovi bylo, dejme tomu, 10, je mu 30, 20 let, to znamená takových třeba tam nějakých 20 let, 25 let. Ještě by to určitě fungovalo, Joker je trošku starší, ale furt by to fungovalo, furt by se mohli setkat, protože určitě bych rád viděl tohle Jokera, jak se setká s Batmanem. Další varianta, co jsem slyšel, bylo to, že v tomhle univerzu by prostě jakoby se Jokerem potom později stal někdo jiný, prostě by převzal tuhle tu myšlenku a byl by jakoby jeho nástupce, což je taky zajímavá teorie, ale rozhodně bych rád viděl ještě tohodle Jokera jako na scéně. Nejlepší s Batmanem, nejlépe. A co se týče toho, jak tady lidi říkají, jestli je to lepší než Jared Leto, jestli je to lepší než Heath Ledger, tak jak říkám, je to úplně jiná interpretace Jokera. A je to jinak zahrané než Heath Ledger, je to jinak zahrané než Jared Leto, je to jinak zahrané než prostě Bartnův Joker, jo. Každý ten Joker, kterýho jsme mohli vidět ve filmech, si já myslím, jo, mně to tak přijde, je jeden aspekt toho komiksového Jokera, který ho prostě vyjmuli a udělali z něj filmovýho. Kdybyste vzali všechny filmové Jokery a dali je dohromady, tak máte toho komiksového. A podle mě to funguje a podle mě to dává smysl. Takže rozhodně to nejde srovnávat ty Jokery, protože každý je zahraný jinak a každý je trošku jiný. A upřímně, každý Joker je něčím skvělý, podle mě. Jo? I ten Jared Leto. Protože ten je zase jako správný gangsta Joker. A pasuje podle mě líp k té Harley, než by asi pasoval třeba tenhle ten, jo. U něj si Harleynu nemůžu představit, nebo by musela být Harley možná trošku jinak podaná. Ještě jedna věc. Plno lidí si myslí nebo říká, že kdyby tam nebyl ten aspekt toho Jokera, že by to fungovalo i bez toho a že prakticky je tam jenom vlastně to, že je to Joker naverbovaný a že ten film by bez toho fungoval jako geniální jakoby film o tom, jak se prostě stane z dotyčního psychopat, který zabíjí. Já si to nemyslím, já si myslím, že právě naopak to geniálně k té postavě Jokera pasuje a vlastně ten přerod z toho Magora, z toho
člověka, který prostě je psychicky narušený, který absolutně nemá žádné sebevědomí, do toho genia nebo do toho psychopata, který to sebevědomí má, který ovládá ty davy, tak je geniální a na toho Jokera to sedí. Takže si nemyslím, že to s tím Jokerem je tam naroubované v tom filmu, ale myslím si, že je to fakt geniální od začátku do konce jakoby součást a je to zamýšleno, že je to prostě opravdu film o Jokerovi. A tenhle celý film mě opravdu přesvědčil, že to funguje a že je to opravdu paráda. Neříkám, že je to nejdokonalejší Joker filmovej, protože jak jsem říkal, každý má do sebe něco, ale rozhodně je opravdu hodně podařený a jak lidi říkají, jestli si zaslouží Oscara, tak já si taky myslím, že jo. A uvidíme teda, jak to dopadne, ale klidně se vsadím, že určitě získá, protože pokud mohl dostat Oscara Black Panther, tak tohleto má hodně našlápnuto. A i když jsem fanoušek Marvelu a některý lidi píšou, že Robert Downey Jr. se prostě za výkon Endgame zaslouží Oscara, tak ne, nemyslím si to. Mám Downeyho rád, mám rád Iron Mana, mám rád Tonyho Starka, mám rád Marvel, ale nemyslím si, že Downey hrál nějak extra líp než v předchozích filmech a že by si zasloužil za to, že praktického postava umřela Oscara. Za to, že řekne, já jsem Iron Man. Ne. Oscara si určitě zaslouží tady pan Phoenix, protože opravdu podal geniální herecký výkon a prakticky celý film táhnul. Takže dámy a pánové, pokud nejste slabé povahy, milujete komiksové filmy, milujete záporáky, milujete Jokera, nebo vás ta postava zajímá, máte rádi DC, určitě to zajděte, nebudete litovat. Budete z toho určitě vyplesklí, užijete si to, je tam pár zajímavých takových zvratů, je to fakt geniálně natočený. A pokud nebudete opravdu vážný ksichty, tak se tam možná i pobavíte, protože já jsem se tam i na pár místech smál, se přiznám, možná jsem trošku taky memagor, možná jo, ale smál jsem se jediný v celém tom plným sále, což mě trošku vyděsilo, ale bylo to celkem vtipný. Každopádně, jo, jak jsem říkal, jděte na to, užijte si to. Je to v dnešní době jako jeden z těch zajímavých úplně jiných komiksových filmů, než nám tady servírujou. Neříkám, že to je můj přímo šálek kávy, jako tenhle ten film, že tyhle ty psychopatické filmy žeru, to ne, musím mít opravdu na ně náladu. Není to, že bych si tyhle ty filmy pouštěl furt dokola, to taky ne, ale rozhodně jako je to paráda a doporučuji. Takže ode mě je to pro dnešek vše, dámy a pánové, a těším se na vás u dalších videí.